cíl romantických procházek a místo, kde se historie spojuje se současností. To jsou Šťáhlavy. V údolí řeky Úslavy, na dohled od zříceniny hradu Radyně, právě tam obec najdete. Protínají hned 5 cyklotras, které procházejí okolními hlubokými lesy a několik značených cest pro turisty, kteří rádi krajinu prozkoumávají pěšky. Přímo v srdci obce nepřehlédnete kostel svatého Vojtěcha, renesanční zámek se zahradou a sochu svatého Jana Nepomuckého. Za návštěvu stojí i místní hřbitov s více než 200 let starou kaplí povýšení svatého kříže. Ve Šťáhlavicích, které jsou součástí obce, zase přímo na návsi upoutá barokní kaplička. Jen o kousek dál je památkově chráněná usedlost s kovárnou. Ze Šťáhlavic do Šťáhlav vás zavede velmi stará dubová alej, nazývaná Hraběcí cesta. Většina turistů zamíří do jedné z nejnavštěvovanějších památek kraje, loveckého zámku Kozel. Po jeho prohlídce můžete sejít krásným parkem k Lopatskému rybníku a odpočívat ve stínu okolních stromů, nebo se zastavit na místním minigolfovém hřišti. Zámek Kozel a Šťáhlavy, které bývaly centrem panství, spojoval most přes Úslavu, který je zařazen mezi nemovité kulturní památky. Když vystoupáte na vrch Sedlecká skála, čeká vás nejen krásný výhled do krajiny, ale vidět můžete i místa, kde stávalo pravěké hradiště.